po zákoutí nám. Dobrý den, paní Šelko, už se nás tady děje, kdybych to nevěděl. V celé škole probíhají adventní trhy, no a jeden stánek mají i šikovní učitelé a vychovatelky, učitelky a vychovatelky, a ty prodávají. No, vypadá to opravdu krásně. Paní prodavačko, co se tady děje dneska, řekněte. Paní prodavačko, co se tady dneska děje? Vypadá to, že máte naplno. Co se tady dneska děje? Chaos. Chaos. A co ho máte na starosti? Tohle to všechno. A jakou třídu? První. První, takže tamhle ty škvrňata. Děkuji. Paní prodavačko, co se tady dneska děje, prosím? No. A ty máte, vy máte na starosti koho? Prvňáky. Prvňáky. A dej jim to? Jo, dej. A umí počítat už? Jo. Já dám stovky. Bereš, no tak to je. Koukám, že tady jsem ještě přehledl slečnu prodavačku. Ta také pomáhá u? No, já prodávám. A jak to jde? Nějak, ještě jsem nic neprodávám. To je nějak. Prosím tě, Patriku. Jak je možný, že se tady jmenuje u andílku, mi řekni. Já nevím, jak to vymyšlá to. Paní učitelka, my jsme chtěli, aby se to jmenovalo u čertů. Pane učiteli, protože já jsem anděl. Tak to jo, tak ty jediná, tak jo. To jsou naše dvě bývalé žákyně, které letos v létě opouštěly naší devátou třídu. Jak se vám líbí na gymnáziu, dámy? No, jako dobrý, tady to bylo asi lepší. Tak to jsme přesně chtěli slyšet, díky. A třeba na gymnáziu jsou taky vánoční trhy? Nejsou. Nejsou. Nich nevíme. Tak se sem přišli vrátit a zaspomínat. Tak děkujeme, ať se daří a hezké svátky. Tak co vy a trhy? Ještě jsem neměl tu čest, mám tolik práce, že jsem se nezastavil a nemám vůbec čest tam dostat. A byl jste aspoň toho, když jste ty stánky stavili nebo zdobili? To jo, to jo. Procházel jste kolem? Jo, to jo. A co byste řekl na přípravu organizace? Bylo to super. Všichni, co dělali, byli úžasní. Kam se za ním hrabu? Tak já zase musím. Tak hezký svátky. Děkuji, děkuji. Tak na přes rok. Zase. Dobrý.